Ahoj, je 15. února 2022 a toto je 9. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Dnešek na tom nic nezměnil. Dnes ráno jsem pracoval z kavárny, pak jsem se vrátil zpátky domů. Chvíli jsem dělal i z garáže, ale pořád je moc zima. A celý den jsem se věnoval vývoji své webové prezentace a hodně jsem pokročil. Ale pořád to ještě není hotové. Musel jsem najít v archivech svůj živnostenský list, abych z něho obsal údaje na stránky, a pak taky zprovoznit starý iPhone SE, abych mohl otestovat chování na malém displeji. Musím říct, že i když je nakonec výsledek docela jednoduchý design, jak můžete vidět, tak těch variant, jako je malý displej, velký displej, různé prohlížeče, na výšku, na šířku, je nakonec tolik, že i po celém dni to není hotové a budu se tomu ještě muset věnovat. Na tomhle je ale vidět krásný příklad kovářovy kobily. Místo, abych vyrobil jednoduchou prezentaci a dal ji na web a pak ji průběžně ladil, na webu zatím stále nic není. Můžu se sice vymlouvat, že vlastně už klienta mám, mám taky LinkedIn, nějaký starý blog, ale je všem jasné, že by to mohlo být i jinak. Jestli ale nejste takový perfekcionisté, nevěnovali jste několik let sazbě a typografii a nechcete strávit tolik času s vlastní prezentací, určitě se ozvěte nějakému profesionálovi, který ví, co dělá. Určitě to za ty peníze stojí. A jestli nevíte, komu se ozvat? Zítra mám celodenní zakázku u klienta, takže pokračovat budu až ve čtvrtek. Také dorazily podklady na daně za minulý rok, tímto zdravím a děkuji svému účetnímu, které bych měl vytisknout, podepsat a doručit osobně na úřad na Jižním městě. Závěrem tedy veřejný závazek, že nejpozději v pondělí ráno už na webu musí něco být, ať se konečně posuneme dál. Hrát si můžu jindy. A to už by mohlo pro dnešek stačit. Přeju vám hezký den a ahoj.